Epidurální analgezii využívá u porodu asi třetina žen. Jak probíhá její podání v praxi? Podívejte se na video, kde anesteziolog Ladislav Henlín v porodnici Chomutov tuto metodu tlumení bolesti poskytuje mamince před porodem. Maminka si vlastně sedne na židli, sundá si tu košili, my si sedneme za ní, vyhmatáme si tam to správné místo, kam to chceme aplikovat, natřeme jí dezinfekcí. A potom se to umrtví lokálním anestetikem. Opíchnu to jako u zubaře injekcí, to bude nepříjemný, ale dá se to v pohodě vydržet. Pak se tam zavede ta samotná hadička. Jo? Když budete mít během toho kontrakci, tak mi to řeknete. Já přestanu, vy si tu kontrakci prodejcháte, počkáme, až přestane a pak budeme pokračovat. Jo? Ta kontrakce nějakou měla jste teďko, nebo? Co? Ne? A bude nějaká? A bude nějaká, nebo? Nevíte? Tak nelekněte se, jo? Já tam teďko štípnu. Tak, super. No. Po umrtvení lokálním anestetikem už lékař může aplikovat účinnou látku, která pomáhá od bolesti a v určitých případech i s postupem porodu. A funguje tak, že se zavede tenká plastiková hadička do oblasti zad, do oblasti páteře a tou hadičkou se potom podají léky, které vedou k útlumu těch bolestí. Je to do takzvaného epidurálního prostoru, to znamená do prostoru v páteřním kanálu, kde probíhají nervové kořeny, které jsou zodpovědné za to vnímání té bolesti porodní. Ty léky, to anestetikum se tam rozleje a vlastně přeruší vedení bolesti z té oblasti, hlavně teda dělohy.